Minulý víkend byl hodně dramatický a já vlastně nevím poslední dobou, co mám víc sledovat. Protože britská politika opravdu teď poslední dobou je opravdu taková malinká třaskavina připravená šupky a pořád se něco děje a speciálně teda konzervativci jako zažívají velký jaksi problémy. A hlavně si začínají klást otázky do budoucna. No, takže já řeším. Dějou se tady hodně zajímavé věci, které vám teď pokrátce shrnu. Takže zároveň řeším Británii, samozřejmě řeším Česko. To pořád jakoby jede. No a teďko do toho přišlo Slovensko. A musím říct, že všechny tyhle ty tři moje oblíbené země jedou bomby teda jako. A minulý víkend byl opravdu dramatický. Nemluvě o dramatičnosti slovenských voleb, zároveň do toho měli tady v Británii ještě svoji klasickou tedy konferenci i ideovou a tak dále. Konzervativní strana, mimochodem, teďko o víkendu dneska měla zase konferenci The Reform Party, což je vlastně bývalá Brexit Party, ano, Nigel Farage. A popravdě řečeno, obojí teda drsňárna. No a samozřejmě dění na Česku to jako postupně prostě spěje opravdu. Každý den to se posouvá někam, kde opravdu člověk se děsí, kde to skončí. Možná i těší, já nevím, někdo se možná těší. Takže a já jakoby sedím vždycky a říkám si, ježkovi zraky, co s tím všem mám nějak udělat, pojmout, jak to mám pochopit. No, nějakým způsobem se do toho pustím. Tak jo. Takže asi úplně nejstručnější, nejdřív si vezmeme Nigela Faragea a to, co jsem vám dala na Twitter, jsem vám vypustila takovou bombičku. Rishi Sunak, předseda konzervativní strany a premiér britský, řekl, že na té minulé, na tom kongresu před týdnem, že Nigel Farage je vítán v konzervativní straně, že se může zpátky vrátit. Věc, co z vás nevíte, Nigel Farage je člověk, který může za Brexit, ale to vy, kdo mě sledujete, asi víte. Je to človíček, který vystoupil kdysi s konzervativcemi, se spolu dalšími konzervativcemi ze strany v roce 1993, když byli naštvaní kvůli tomu, kvůli Maastrichtské dohodě, která ještě nebyla tak drastická jako Lisabonská smlouva, ale už začínala ukazovat, že nepůjde jenom o nějaké volné evropské společenství ohledně cla, volnějšího pohybu osob a tak dále, ale že to začíná vypadat trošičku divně a že s tím asi nebude něco v pořádku a to ještě nebyla Unie, ale už se začínala formovat vlastně. No a oni tenkrát vystoupili, udělali si stranu UKIP, tedy nezávislou stranu a v podstatě dlouho schraňovali konzervativnější euroskeptické pravicové politiky i voliče. No a teď, co se vlastně během brexitových těchto, to je zase dlouhá story, a pokud někdo budete chtít klidně, se zeptejte, znova popovídám, když nepodívejte se na má starší videa, zhruba 4 roky stará, kde jsem to všechno popisovala. A tam zjednodušeně řečeno, během brexitových bojů se sformovala Brexit Party, protože Nigel Farage odešel z UKIP Party a on byl tím hlavním ktákem. Tenkrát ovšem UKIP Party spolupracoval s Tomem Robinsonem a to Nigel Farage nechtěl. Z různých důvodů, který tam vysvětloval, ale já si myslím, že i v tom hrál důvod, že dva kohouti na jednom smetišti nefungují. Nicméně odešel a založil Brexit Party, která vysála úplně nejen UKIP, později dokonce vysála i konzervativce a vzpomeňte si na eurovolby v roce 2019, kdy už Britové vlastně dělali volby, oni museli, protože ještě zůstali, oni už neměli být v Evropském parlamentu v květnu 2019, neměli být v Unii, protože v březnu měli odejít. A teď se museli dělat teda volby, protože nakonec zůstali, že jo, to byly všechny ty tehle mechle. A takže to byly úžasné volby, kdy jste dělali volby do instituce, ve které jste věděli, že musíte bojovat, abyste nezůstali. A Brexit Party tenkrát extrémně vylítla úplně šíleně. A konzervativci splakali nad vejdělkem a od té doby začali a čičo, to je problém. Takže Farage je jediný člověk, který může Británii skutečně zničit konzervativce tím, že je vysaje. A to se právě vracíme do dneška. Nicméně celá story potom skončila tím, že
Boris Johnson, konzervativce to nakoplo, vykopli Terezu May, která tedy, pardon, rezignovala, a která nebyla v tomhle, byla spíš remainistka, což se vědělo, a Boris Johnson a poté si ještě obhájil v mandát. Nicméně, co se poté stalo? Když byly prosincové volby 2019, tak se děly dost ošklivé věci, protože sponzoři konzervativců velice aktivně tehdy říkali, heleďte se, my vám vezmeme peníze, pokud neuděláte ten Brexit, tvrdý no deal, jak chceme, a dáme je Brexit party. A ta opravdu sosala lidi, ta byla opravdu na úžasný vstupu. A oni potom udělali to, že udělali různé dohody a i v regionech, protože tady funguje trošku jinak, fungují volby. Tady proti sobě staví ty kandidáty v každých těch okrscích a opravdu se jede po těch kandidátech. Takže konzervativci se tak strašně lekli v zastupu Brexit party, že uplatili, častokrát i uplatili a různýma způsobama přetáhli, začali přetahovat jejich lidi v těch regionech, aby kandidovali za ně. Což samozřejmě Nigel Farage hrozně naštvalo. Brexit party se, tenkrát dokonce i si od Brexit party vzali část lidi z Labour Party, levičáků, kteří právě chtěli taky Brexit, vadili jim dvojaký. Taky ta strana byla rozdělená, stejně jako strana konzervativců, půl chtěla Brexit, půl ne. Jediný vlastně, kdo byl Brexit Party a UKIP, ty byli jediný pro Brexit, a pak liberální demokrati, což ještě speciální story, ty byli proti Brexitu. Samozřejmě. A tím taky tehdy šly preference nahoru. Takže mezi Brexit party a tenkrát je opravdu vyluxovali, teda když se vrátíme k těm konzervativcům. Ale všichni to taky věděli a konzervativci vlastně věděli, že dostali sice obrovský vlastně mandát potom v těch volbách, ale všichni věděli, že tam mají otazničky, že jejich voliče nebudou moc tolerovat. Nakonec po Brexitu, který vlastně se stal teda posledního ledna 2020, nicméně my všichni víme, co se poté stalo. Sice byl chvíli takzvaně klid, ale evidentně jenom před bouří, protože o měsíc a půl poté, co byl Brexit, tak se sklapla klec a nastala všude pandemie, zavírání hranic a všechno. A najednou se všechno měnilo. A samozřejmě dlouhá story popojedeme, ať se do toho nezavrtáme. Nicméně dneska, co se tedy stalo, Brexit party postupně vlastně ztratila, řekněme, voliče. Zajímavý ale na tom je, že já si myslím, že teďko dneska je situace taková, takhle, nejen, že si to myslím, je to fakticky konzervativci teďko různýma doplňkovýma volbama, které mezi tím byly lokálníma komunálkama, tak ztrácejí voliče. Takže dost masivně. A je to naprosto jasný, že se od nich odklání. A celá ta story vlastně vygradovala teďko tím, že oni si uvědomují, že potřebují zpátky dostat to skutečně jádro těch konzervativních voličů, pravicových, i pro brexitových, který už začíná být hodně naštvaný, protože navíc teďko, že jo, jak jsem vám říkala, tak konzervativci, což už bylo za Boudžova, se rozhodli, že zvýší z 19% daň na 25% DPH, daň, pardon, korporátní, teda daň z příjmu právnických osob. A další vlastně věci, samozřejmě během pandemie rozdávali peníze a trpí podobným nešvarem jako další strany, i třeba česká ODS, tím, že začaly prostě rozdávat, jako rozhazovat vrtulníkové penízky a začaly se chovat jako v podstatě levicová strana, což samozřejmě jejich voliči nechtějí. Oni oscilují mezi tím právě jako tím a tím, a je to takový nic moc. No. Nicméně, když teda byla chvíli s premiérkou Liz Truss, tak tam měla samozřejmě velmi dobrý balíček. Pro mě problém je, že měla až jakoby moc drsný balíček. Nicméně chtěla snížit ty daně, což by bylo určitě fajn, ale chtěla zrušit progresivní daň, jakoby normální uplatu, což samozřejmě je taky vždycky super. Jenomže, nebo pokud jste pravicový volič, tedy samozřejmě pro levicové voliče,
zrušit windfall tax a podobně, takže měla podporu na druhou stranu, ale byla velmi rychle jakoby odejita. Pravdou prostě je, že Libra začala velmi agresivně klesat. Uvidíme, nevíme, to přinese čas, jestli opravdu vlastně to byl zmatek takový, že to bylo spíš zmatečnou komunikací, nebo čím to bylo, anebo jestli v tom měla trošku prsty Rishi Sunak, protože pořád čekáme na to, co z Doris, která poslankyně bývalé, která teďko s velkým humbukem nedávno v létě odešla ze strany a už to chtěla udělat delší dobu, když byla ministryní v kabinetu Borise Johnsona a tvrdí, že má nějaký špinavý materiály na to, jakým způsobem Rishi Sunak se dostal k moci a jakým vlastně se udržuje v určitý výsadní pozici ve své straně. A možná, že tam bude i to, jak odrovnal Liz Truss, těžko říct. Nicméně Liz Truss teďko mluvila nedávno na měla jednu přednášku, na tom teďko měla velkou odezvu na právě té konferenci a právě Nigel Farage jí podporuje. A takže tam se formuje samozřejmě tohle křídlo těch, kteří chtějí tohle. Vy jste asi možná třeba zaznamenali a radostně se zaznamenali, že Rishi Sunak odvážně prohlásil na té konferenci, že žena je žena a muž je muž. Samozřejmě se z toho můžeme radovat, můžeme si říct, no věda, rozumný hlas, ale určitě to taky a já vám to nechám. A taky z toho mám radost, ale pravdou je, že si myslím, že Rishi Sunak spíš sahá po těchto těch věcech, protože on moc dobře ví, že voliči konzervativců už, což mimochodem tady už taky začíná být celkově cítit, že z toho boju progresivismu panuje, tak říká se tomu, jakoby, že už lidi ne, že jsou naštvaný, ale že už jsou unavený z duhových vlajek a dalších věcí. A už vlastně, už to moc jakoby, už to přestává mít ten drive, už je to takový, jo, dobře, tak jo, jak už si vydobili nějaký právo, už jsme nic slyšeli, tak už teďko pojďme řešit normální věci. Takže jako spíš únava, než jakoby, že by byli lidi naštvaný. No, někteří jsou, ale někteří jsou většinová společnost, je takzvaně unavená, I'm tired from Vogue. Teďko To jsou všechno aspekty, které nějakým způsobem v tom hrají roli. A samozřejmě jsou to teď ještě další ekonomické témata, protože samozřejmě teď Britové mají dobrý data, protože teď ta poslední data ukazují, že ekonomika britská předstihla francouzskou a německou. Takže super. Problém je, že to nemusí pokračovat, protože teď, když bude ta vyšší korporátní daň, respektive je od dubna, tak to může zamíchat hodně výrazně kartama. A to, že výsledky byly dobrý teď, neznamená, že budou dobrý v budoucnu. A naštěstí, obrovský štěstí tady ty konzervativní strany je, že pořád jsou to lidi jako Liz Truss, i když já mám u ní otazníček, tak zaplať vám za teba tady drží nějakou linku. Podporují ten Nigel Farage a další. A je tam u těch konzervativců je nějaký jádro, který na druhou stranu je hodně slyšet, jo, ještě třeba Suella Braymen a další. A jsou hodně slyšet a ti opravdu drží tu konzervativní politiku. Já u Rishiho Sunaka si nikdy nejsem vlastně, já jsem tak jako jim přijde, že on je hodně ve středu. A tak vždycky čeká, co pozitivního odkud přijde. Ale má tam, a pak je tam ta progresivistická část, která je blíž liberálním demokratům. A taková ta i rozdávačnější a tak. Ale má to pořád to jádro. Já u český ODSky to jádro nevidím tam pár nějakých jednotlivců, ale nevidím ho tam nějak formující se, nevidím ho jednotně slyšet. Jsem tam nějaký jakoby jednotlivý hlasy, nebudu pro jistotu jmenovat, abych nikomu nedala poluček smrti, ale myslím, že zhruba každý si asi jakoby řekne, kdo. Ale jako pro mě, jako ne, nebudu to komentovat, tak se hrozně rozčílila. Ale jsem hrozně vytočená jako na to, co se děje v Česku s pravicovou konzervativní politikou, co s ní provedlo ODSku. Já si myslím, že Petr Fiala by měl být souzený jako hrobař konzervativní pravicový politiky jednoho dne. Aspoň minimálně vyšší soud by se ho měl potom podat jednoho dne, až přijde jeho čas. Doufejme, že přijde prostě plánovaně, nepřeji mu nic zlého, ale jako popravdě řečeno, tohle by se měl vypít na to, co provedlo ty ODSce, i když jsou tací, kteří z toho mají radost, většinou levice, což chápu, aspoň někdo se raduje. No. Vždycky, jak se říká, neštěstí jednoho je štěstí druhého. Nicméně, jako to je právě asi i
když se mě lidi ptají, proč jsem upřednostnila zatím v tuhle chvíli život Británii, jako situace ve světě měnící se, takže já nemůžu vyloučit, že se zase vrátím do Česka, kdo ví, co kdy, kde bude. Ale minimálně tohle to teď neplánuju a já, jeden z důvodů právě je, že Británie přes všechny ty podivnosti, které se tu i dějou, a většinou se dějou a potom postupně přijdou k vám, tak já teď v tom trendu opravdu skutečně cítím, a už jsem to zmiňovala v létě v jednom videu, že se začínají věci měnit a že začíná být větší poptávka po konzervativnější politice a že už ten liberalismus, ten vouk už je na vrcholu, už podle mě nemá už co novýho nabídnout a teď už podle mě půjde spíš trošičku dolů. Bude to asi pomalu, ale podle mě už to nebude horší, už to bude spíš jenom lehce lepší, možná, že jenom lehce, ale podle mě už to je na vrcholu. Už to nepůjde, jako už to nebude, už nikdo nemá sílu vymýšlet si žádný jakoby větší a větší nějaký podivnosti, protože lidi začínají řešit praktické věci a kolem bydlení zvyšujících se cen. Teďko nedávno zavřela jedna rodinná pekárna, která měla přes 100 let, více jak 100 let, dokonce několik stovek let tradici. A ta zavřela, protože se jí prostě z několika násobily úplně absurdně náklady na energie i tady. Takže a to přesto Británie řeší tu energetickou bezpečnost. Teďko že má spoustu větrných elektráren. Stejně vlastně se to asi nezachrání. Teďko nedávno začaly, že jo, asi před půl rokem, nebo kdy začaly znova, otevřeli severním moři. Moři zahájil další těžbu plynu. I když jsem samozřejmě naproti řada lidí z toho není nadšená. Jsem dneska nějaká vyšťavená. No a prostě je tam, je to složitější, tam víc aspektů a i přesto vlastně v tuhle chvíli není, a to ještě dostali od Američanů hodně přislíbenou velkou investici do energetické bezpečnosti, jenomže evidentně investice znamená, že dostanete sice peníze, ale to znamená, že musí, že to chvíli potrvá, než budete, jo. Takže já si myslím, že i přesto všechno, a navíc i tady, navíc si uvědomili samozřejmě i tady, že ty zelené cíle jsou moc ambiciozní, takže samozřejmě to uvolnili, to jste asi trošku slyšeli, četli a tak. Takže v podstatě i o tom to je, no. A tady hlavně hrozně moc pomáhá právě to GB News, který bylo založený. A hodně právě jede tu anti-woke agendu a velmi konzervativní agendu. A řekla bych, že to začíná mít úspěch a musím říct, že i já, jak jsem původně jsem si říkala, proč zakládají televizi, která oni běží teda neustále na YouTube a online, ale mají i, šli i jako do velkého terestriálního vysílání. Takže jsem si tenkrát říkala, jako, že do téhle části bych nešla, že mi to přijde jako zbytečný. Oni začínali během pandemie, myslím 2021 nebo tak nějak. A já, že jsem tenkrát říkala, to není asi dobrý nápad, no ukázalo se, že to jako asi dobrý nápad je. A zatím to minimálně funguje. Opravdu to hodně pomohlo a pomáhá to v takovým tom vyvažování informací. A řekla bych, že GB News má čím dál víc příznivců. A jak teďko Rishi Sunak vlastně teda minulý víkend řekl, že teda jsou otevřené dveře pro nejen Nigela Faragea, ale i další. Very, very sweet of you, Prime Minister. But I'm really sorry. The answer is no, I will not. Já jsem vám to dávala na Twitter a když se mi pak někdo ptal, nebo na něco jsem reagovala, jestli si myslím, že opravdu toho využije a vrátí se takzvaně do té své úplně původně domovní strany, domovské strany, tak jsem napsala, že si myslím, že ne, ale že to považuji to určitě za velmi velký gesto a zásadní gesto, protože to v podstatě toho Nigela hází velmi zpátky jakoby do té hlavní části politiky a dává mu to určitý kredit a kredibilitu
Ale říkala jsem, že si myslím, že se to nestane. Jednak proto, že by tam byly dva kohouti na jednom smetišti, protože Nigel Farage je tak strašně je daleko silnější osobnost než Rishi Sunak a on by ho víceméně vytlačil a on si toho musí být Rishi vědomý. I když si myslím, že on by proti němu asi evidentně intrikoval, což je zjevně jeho silná zbraň, tak si ale myslím, že stejně by tam byl obrovský boj mezi nima. A za druhý, já si i myslím, že jemu se to takhle líbí, jemu to i v podstatě svým způsobem vyhovuje. Já si myslím, že to je jako úplně geniální, že on v podstatě skončil velkým úspěchem, odvedl Británii z té Unie, na čemž pracoval 20 let. A v podstatě to nechal, že jo, Borisi Johnsonovi. A on si z toho takzvaně známého sloganu, neboli taková známá pravda, to je, řekla bych, na věky věkův, od věky věkův, tak říká se, že když si byste si měli vybrat, někdo vám nabízí vám moc a nabízí vám vliv. Chytří lidé si nevyberou moc, vyberou si vliv. A Nigel si vybíral vliv, řekla bych, že si ho vybral si ho i teď. A Bojo si vybral moc, a taky tak skončil. Když máte vliv, tak neskončíte hned. Ten můžete mít strašně dlouho. Když máte moc, tak ta je velmi vrtkavá. No a takže ten si vybral tohle. A já myslím, že skončil vlastně velmi pozitivně. A hlavně já si myslím, že on si je vědomý, že v momentě, kdy bude chtít, tak on tu Brexit party může v podstatě, on ji předtím dostal víceméně z nuly absolutně nahoru. A on je schopný tohle dokázat kdykoliv. A já si myslím, že oni, pokud v Británii budou další volby, by měly být v lednu 2015, což je v podstatě za rok a půl zhruba bajvočko. Takže ono už není zase až tolik času, ale na druhou stranu je teď ten pravý čas pro zásadní rozhodnutí, na kterých se bude zhruba ten rok a něco pracovat. A samozřejmě i proto, jako proto ta nálada třeba u konzervativců na té konzervativní straně, na té konferenci byla dost jako taková, že se tam dost poštěkali, protože jim je jasný, že je tam jako dost průšvihů. Samozřejmě začali útočit na Labour Party, protože samozřejmě se bojí, potřebují, aby snížili její vliv, ale ta v současné chvíli není zas až tolik silná, protože Keir Starmer není zas až tak silný lídr. Další tam je ještě vliv, že a mimochodem, jak to dopadlo, jo, teďko, když měli ta Brexit Reform Party, se jmenuje Reform Party, tak protože ono bylo blbý, aby to nechali jmenovat jako Brexit Party, tak oni to po Brexitu pak přejmenovali na Reform, protože oni mají v programu, že chtějí reformovat vlastně systém, chtějí reformovat třeba jakým způsobem by se měli dosazovat lidé do sněmovny lordů, chtějí víceméně zrušit takové ty takzvané dědičné výhody anebo jmenování za zásluhy z parlamentu. Boris Johnson si tam v podstatě dosadil svého tatínka, bratra, všichni jsou lordi dneska, jo. Blair je taky lord, ale všichni jsou pomalu lordi zvláštním způsobem a chtějí vlastně, aby se hlasovalo a je tam dosazovali lidé. Pak chtějí zrušit korespondenční volbu mimochodem. Ano. A další vlastně nějaké věci tam mají, takže proto Reform. Mimochodem hodně lidí si to tady plete z Reclaim Party. Reclaim Party je strana, kterou založil herec Lawrence Fox, kterého znáte určitě, pokud máte rádi britské nebo i americké filmy. A ten tu založil během právě pandemie, právě na protest uzavírání ekonomiky, cancel culture a pandemických opatření a tak. Kandidoval třeba i současnému starostovi Sadiq Khanovi. To byly ty extra volby, kdy bylo nejvíc proti kandidátů tenkrát. Teď, no, dva roky je to zpátky, zhruba. Dva roky, 2021. Takže to si neplést, si to z Reclaim Party, ale jsou hlasy, které říkají, že by se měly obě strany spojit v podstatě, no. Mimochodem herec Lauren Fox začíná být taky vytlačován vlastně z veřejného prostoru. Lidé říkají, že je až moc konzervativní a zároveň revoluční a tak další story. Ale v tuhle chvíli to nevypadá na nějaký velký movement, ale je to tady taky takový téma, když trošku víc zabřednete do tady jaksi zdejších hovorů. No,
Takže já si nemyslím, že, a ne, mimochodem Nigel Farage teďko právě dneska na té konferenci, teda, abych se k tomu úplně dostala, tak skázal zcela jasně, měl takový jasný projev a řekl ne, fakt děkuju, ne, já se opravdu nepřipojím zpátky tam. Znova vytáhl právě to, jakým způsobem byl Brexit Party a jeho podrazili tenkrát před těma dvěma roky, před těma volbama, konzervativci Boris Johnson tehdy. Nesmíme zapomenout, že Rishi Sunak byl tenkrát velmi dlouho pravou rukou Borise Johnsona. A uvidíme, co z toho vlastně jakoby vyklube. Jsem vydává i z té dnešní konference teda. Tak jinak asi ještě bych možná tady vypíchla další věc. Je tak vztahy s Francií, Britové se snaží vybudovat nebo navázat zase další vztahy s Francií. A je to taková zvláštnost, kdy oni Francouzi a mají specifické vztahy s Britama. Asi netřeba povídat historicky dlouho, nejde jen o Unii. A teď zpátky v podstatě komentuju věc, která už je stará už asi měsíc. Vy jste viděli takový ten banket král Charles III. Přijel, že jo, do Paříže, měl projev v tamním parlamentu, kam ho pozvali, což byl vlastně snad první monarcha historicky britský, anglický, který vlastně tam mohl mít projev. Mluvil velmi dobře francouzsky, což bylo zvláštní poslouchat, jak je to překládáno do angličtiny, částečně anglicky, ale udělal jim vlastně tu laskavost, mluvil francouzsky, což skladil potlesk, samozřejmě změnil climate change a taky věci, které Francouzi chtějí slyšet. A všechno, takže jako to bylo úspěšný, pak byl ten banket. A tam byl zajímavý, že tam byli pozvaný dva herci. Ježišmarja, teďko zapomenu. Hugh Grant, anglický herec, a pak ještě ten z Rolling Stones. A mimo. No, prostě oba dva herec a pak ještě zpěvák. Jo. A oba dva, a to se potom tady řešilo hodně v médiích. Oba dva, jak tenhle herec, tak to, tak oni jsou považovaný za levicový, nebo považovaný, oni tak opravdu vystupují, že jsou levicoví. A oni říkali, proč tam pozvali levicový, přičemž vlastně král Charles je de facto brán v podstatě, on sice jako hájí tu monarchii, která je spojená s těma Toryema a tou pravicí britskou, ale on sám v podstatě, a vlastně si myslím, že to oni všichni myslí, že on v podstatě je víc vlastně levicový, což ukazují a liberál, což ukazují ty jeho vlastně už dávno, v podstatě velmi odmladá, jo, to už má nějakých 50 let, nebo dlouho minimálně. V podstatě ty, ne přímo climate change, ale ochrana přírody a tyhle ty věci, to je vlastně dlouhodobý téma bez debat, ještě než byl nějaký Green Deal a podobně. Takže on je brán v tomhle jako levicový a tam se právě řešilo, že přestože Británie je pravicová vláda, tak tam nešel Rishi Sunak, který je pravicový, protože Francouzi by nenavazovali dobrý vztahy s britskou konzervativní pravicí. Pro ně tam by byl vždycky nějaký tření, takže oni vymysleli docela fikaně, britská vláda, že tam vlastně poslal se tam král, který byť král taky vlastně tak trošku braný jako levičák, jako fakt absurdní, ale jo, a neboli liberál v těchto názorech. A možná by ho i přirovnala k Josefu II. Synovi Marie Terezie, který byl taky vlastně takový, ale on byl taky v podstatě velmi, ne v tomhle smyslu, ale taky byl vlastně na rozdíl od ní, která byla velmi konzervativní, tak on byl vlastně taky velmi volnomyšlenkářský. Tak mě to trošku vlastně připomíná ten vztah Marie Terezie a Josefa II. Mi připomínalo vždycky strašně dlouho vztah královny a tehdy prince, dnes krále Charlesa. Já i tak, možná je to asi divný, a trochu tam vidím určitou linku. A on vlastně, takže tak a plus vlastně ty herec a ten, který vlastně oni, a já se vsadím, že oni si to diplomaticky mezi sebou schválili, že to byl poměrně pečlivý výběr na ten banket. Takže vlastně v podstatě Britové tam poslali levičáky, a který vlastně ty Francouzi dobře přijali, protože Francouzi jsou vlastně jako levičáci, když levičáci zvolili i Macrona, jenom protože nenávidí strašně všechny ty pravičáky, Marine Le Pen a pak ještě ty další, kteří jsou to. Takže ta Francie vždycky byla taková levicová, taková odbojná. Takže
Takže oni tam poslali v podstatě na utužování těch vztahů tyhle. A nezapomeňte, že ještě pár dnů předtím, nebo týden předtím, nebo jak, Keir Starmer, šéf opozice, šéf Labour Party, právě navštívil Macrona. Je taková jako zvláštnost, že vlastně ten Rishi Sunak, přestože oni si podle mě s Macronem celkem rozumějí, tak vlastně tadyhle ta veřejná linka pro ty Francouze, pro ty běžní Francouze, je vlastně vedená z Británie přes tu levici. Což je jako hodně drsný hádko, když si vezmete, že vláda je pravicová. Ale oni jak jsou chytrý a v těch stazích vlastně takhle fungují, tak oni vlastně přemýšlejí, jak se napojit, že oni potřebují to věno. Co oni potřebují? Oni pořád se tady řešejí, ty rybáři, jo? Oni potřebují pořád to, pořád mají to společné moře, pořád vlastně se řeší, přepinkávají si ty na těch malých člunek, ty uprchlíky, ty migranty a takový. A oni mají pořád spoustu a navíc potřebují, prezident Macron má pořád silný slovo v Unii a oni potřebují ty s tou Unii si dojednat věci. A pokud někdo brzdil různý brexitový dohody, tak to byly povětšinou Francouzi. Takže oni ví, že si potřebují, jako oni, jako Britové, že tam potřebují mít tu linku. A jdou na to vlastně velmi chytře. Ano, britská veřejnost je poměrně jako vytočená a hodně se to řešilo. Hodně se to řešilo na GB News a v těch takzvaně pravicovějších médií. Guardian třeba se z toho radoval a tak to, jo, jako levicovější, liberálnější tisk. Ale je to vlastně docela chytrý, jo, pošlete tam tyhle, nepošlete tam ty, se kterými by měli problém. Že tady nejde jenom o to, Macron by se asi domluvil s každým, si myslím, ale oni potřebují i obrátit Britové veřejné mínění Francouzů pro sebe, jo. Což je taky složitější. A myslím, že se to asi povedlo zřejmě, protože kolem toho byl docela humbuk. Takže to bylo jako hodně chytrý. Dál asi jste si všimli, že Britové začínají naprosto vážně uvažovat o vystoupení z úmluvy o lidských právech, na základě které vlastně jsou země povinné přijímat ty, kteří migranty žádosti o azyl a tak dále a tak dále. Tak to je tady teďko také velké téma. Jo, a to budu pokračovat v dalším videu, aby nebylo už dlouhé.